jednička ready. Rozumím, jednička je. Čtyřka, no. Pětka. Viceroy, 4, airborne. Gear. This is flight. Viceroy, requesting takeoff. Dobře, jdu na toho úplně vepředu. A tak nejadu. No, 80 do spičky. Jo. Jsem poškozený, beru kurz 2-3-0. Utočím na toho, co je za tím kouřícím. Ten kouřící drop, ten spadne už. Hoří ten můj. Další hoří. Jdu na toho vysokýho. O, spadl jsem tady u jezera. To pokusím něco nastoupat, aby po případě mohl vyskočit.